Dobrý den. Ve společnosti Filmpark jsme pro vás připravili lahůdku. Poslední film Jean-Paul Belmondem, Muž a jeho pes. Vzhledem k tomu, že Belmondo prodělal před 8 lety mrtvici, filmoví fanoušci si již mysleli, že legenda francouzského filmu se na filmová plátna nevrátí. Ale Belmondo nám ukázal, jako ve svých filmových rolích, tak i v životě, že je opravdovým chlapákem. Na filmová plátna se vrátil se svým posledním filmem. Dokonce se znovu oženil a narodilo se mu dítě. Tady v AV studiu se připravuje česká verze tohoto filmu. Pokud vás to zajímá, pojďme se podívat, jak se to dělá. To je úplně jiný Belmondo, než... Přesně, verbálně minimální projev, akorát teda mimika a úsměvy v oči. Zhůru do toho, 2.27. Jean, svůj dluh ti splatím, neboj. Ještě jednou poprosím, po Jean delší pauzu, ano? Ano. Jean, svůj dluh ti splatím, neboj. Výborně, děkuju. 13.24. Co pak chceš? Co teď budeme dělat? No, když se řekne Belmondo, tak Francouz, úžasný, přenádherné vrásky. Filmy s tímto úžasným, skvělým hercem mám velice ráda. A musím se přiznat, že i dubbing francouzských filmů mi přináší neobyčejné potěšení. Každý film, co jsem s ním jako viděl, většinu jsem jich dělal dokonce i jako jsem to daboval, tak se mi ty filmy líbily. No hlavně je to fantastický herec a to charisma, který má on, to má málo herců na světě. Zrovna nedávno, asi před měsícem, jsem dabovala film, jeden z prvních, kde Belmondo hrál. A teď je to jako ohromný skok zase tady k tomu filmu a vlastně oba dva filmy byly úplně jiný, než jak jsem Belmonda celý život vnímala, jako komediálního, úžasného herce a tak, jak ho jako všichni v Čechách známe, jak ho máme rádi. A najednou jsem viděla, že ten jeho rozsah herecky je daleko větší. Kromě dubbingu připravujeme v AV studiu Praha také titulkovou verzi filmu a české titulky k bonusům, které naleznete na luxusním dvoudiskovém vydání. Máte se dobře? Ano. Jsem ráda, že vás vidím. Něco pro vás mám. Tady. Donesla to ta paní z Charity. Za jak dlouho vám jede vlak? Za 10 minut. Dočetl jste Moby Dicka? Ano. Je všechno v pořádku? Ano. Krampolův hlas zní k Belmondovi stejně přirozeně jako třeba Brabcův k Heckmanovi nebo Soukupův ke Stallonovi. A to je v dabingu jedna z nejdůležitějších věcí. Divák musí v prvoplánu vnímat roli a nikoli v hlas české verze. Naše generace zná Belmonda ještě v podání Jana Třísky, Kartuš nebo Muž z Acapulca. Vynikající byl taky Mirek Moravec ve filmu Policajt nebo Rošťák. Kdyby nebyl Mirek Moravec už v dabingovém nebi, možná by pro diváka bylo zajímavé udělat jednu sekvenci se všemi hlasy, které Jean-Paul Belmonda dabovali. Já bych chtěl pozvat diváky na opravdu krásný film a myslím si, že to je vlastně takový završení Belmondovy tvorby, kde uvidíte Belmonda nikoli jako takovýho bon vivána, romantického hrdinu, ale jako člověka, který je skutečně na sklonku života. Myslím si, že to je opravdu ukázka hereckého mistrovství toho Belmonda.
Často mě filmy dostanou, když je dabuju a když jsou dobrý a když jsou dobře zahraný. A ono se taky daleko líp dabuje jako dobrý herec. Vynikající herec, to už potom se jako trošku bojíte, abyste mu to neskazili, ale je to většinou zážitek ohromnej a vnímáte to tak, jako byste to sami zažili. Já vždycky říkám, prosím, neříkejte mi, že jsem dabérka a herečka. Jsem herečka, je to moje povolání a součástí toho herectví je nejenom divadlo, film, rozhlas, televize, ale i dabing. Já tohle to miluju. A víte proč? Já se do dabingového studia nemusím líčit a oblékat. Teda to vypadá, jako kdybych chodila do dabingu nahá, co? Ale to je jedno. Tak to bylo naše malé nakouknutí do dabingové kuchyně AV Studia. Věřím, že se vám film Muž a jeho pes bude líbit, stejně tak jako ostatní tituly z naší produkce, které získáte na www.dvdedice.cz nebo můžete zakoupit v trafikách. Přeji vám hezké zážitky s našimi filmy a naschledanou.